Chceš to dohrát? A co ty? Chceš to dopískat? Tohle vám, pane rozhodčí, náš hráč určitě neřekl. On na vás jen volal. Jdi k tyči. Baník. Právě jste slyšeli, milí přátelé, krátké ukázky z nově vycházející audioknížky Fotbalové humoresky aneb Kdo umí kope, kdo neumí, ten píská. Jako rozhodčí muzikant jsem ji pro vás nejen namluvil, ale s mikrofonem, houslemi pod bradou i kytarou v ruce nahrál. Čeká na vás spousta krátkých příběhů a někdy až neuvěřitelných historek, které mohou potkat fotbalového rozhodčího během jeho kariéry. Pokud se chcete dozvědět více, knížka je ke stažení na adrese, kterou právě vidíte. Případně je uvedena i v titulcích pod tímto videem. Dřív, než to ale uděláte, nezapomeňte, že s vychlazenou desítkou a slanými kmínovými tyčkami chutná fotbal úplně jinak. Tak, dobrou chuť.